Teď máme tady vlastně dneska panelisty. My jsme se dohodli tady s kolegou na různých okruzích. Téma je široké. Já bych jenom v podstatě zrekapitulovala, že to světelné znečištění, jak tady bylo řečeno, tak si myslím, že nejvíce populací vnímána bohužel jenom ten problém tmavé nebo nedostatečně tmavé oblohy a jaksi v uvozovkách problém poštětilých astronomů. Trošku více začíná pronikat do povědomí ta otázka vlastně dopadu na zdraví člověka, na jeho biorytmy a procesy tělesné obnovy s tím spojené. A co je úplně podle mě nejméně známé v povědomí populace, je vlastně ten dopad na přírodu, na noční prostředí živočichů. A vlastně všichni tady zřejmě tušíte, že vlastně třetina obratlovců jsou noční živočichové a dvě třetiny bezobratlých, takže je to opravdu naprosto zásadní problém pro živou přírodu a ekosystémové služby a ekosystémy jako takové. Takže to je jenom jako shrnutí, jak to zatím reflektuje česká populace, myslím si, že bohužel nejenom česká, hodně málo v těchto třech, jak řekla bych, sledek. A já bych právě poprosila panelisty, protože to téma je takto široké, jak jsem naznačila, od těch technikálí v podstatě, které jsou ve finálu strašně důležitý, jestli technicky jsme schopni, máme obrovské množství vědeckých poznatků a teď je otázka, jak je možné aplikovat ty technické poznatky, to tady máme na to si myslím úplně nejlepšího člověka, který je opravdu vizionář v této oblasti. Ale pak je tady ještě ta normotvorná oblast a to bychom se taky měli dotknout, protože to ve finále je to, co nám to vlastně dovolí, jestli tady ty znalosti vědecké a i technické výdobytky, které máme, tak jestli budou nějak významně používány v praxi. Takže všechno tohle otvíráme, budeme rádi, když panelisté se nám k tomu vyjádří a jsme hrozně rádi, že je tady přítomen i jeden z panelistů, že vážil cestu a dorazil, pan Hynek Medřický. Nicméně, vzal bych to v nějakém pořadí, tak jak jsme byli dohovořeni, takže první pořadí byla Anna Pasková, která je z Ministerstva životního prostředí, moje kolegyně vážená, která je ředitelkou odboru, který se zabývá strategiemi a udržitelným rozvojem. A musím říct, že tento odbor velmi dlouhodobě snaží tento problém řešit a dostal to i vlastně mezi ty priority teďka evropského předsednictví. Je zatím spousta publikací, spousta seminářů, konferencí a myslím si, že jestli někdo tomu pomohl v České republice to někam posunout, tak je to právě Ministerstvo životního prostředí plus tady naši špičkoví odborníci. Takže Aničko, máš slovo. Děkuji. Děkuji za tu pozvánku tady dneska s vámi být a děkuji taky pane Ušovičovi, thank you for the presentation. My jsme vlastně to téma, tak jak si Martino řekla, vybrali jako vlastně jedno z témat a priorit českého předsednictví v oblasti životního prostředí. Samozřejmě těmi hlavními cíly je samozřejmě řešení změny klimatu, úbytku biodiverzity, snížení znečištění jednotlivých složek životního prostředí. Ale právě s tím tématem světelného znečištění vlastně vidíme, že zde máme synergické efekty se všemi třemi vlastně těmi předchozími oblastmi prioritními, které jsem řekla. Protože skrze řešení problematiky světelného znečištění, tak aby se v noci buď nesvítilo, anebo svítilo méně, přispějeme jak ke snížení tlaku na živé organismy a ekosystémy jako celek, tak také přispějeme ke snížení vlastně emisí a tedy přispějeme ke stabilizaci klimatu a současně také například ke zkvalitnění ovzduší, protože zkrátka nebudeme využívat tolik energie pro svícení v noci, tudíž nebudeme sekundárně produkovat emise třeba i znečišťujících látek. Takže toto byla motivace na pozadí. Samozřejmě, co se týká toho samotného tématu světelného znečištění, tak my jsme si zmapovali situaci alespoň rámcově v jednotlivých členských státech a jako předsednictví jsme zpracovali takzvaný working paper, což je takový přehled
jak a pokud, jakým způsobem se jednotlivé státy věnují tématu. A zjistili jsme, že vlastně skoro všechny státy nějakým způsobem téma adresují a asi v desítce případů členských států ho mají zachycené v rámci práva. To už jsme viděli na prezentaci pana Šubiče příklady z Chorvatska a Slovenska. A také ale víme, že zde státy anebo nestátní organizace pracují, jsou zde hnutí, které se snaží přispět k řešení toho tématu, ať už skrze ustanovení a oblasti tmavé oblohy, anebo šíření osvěty právě o negativních vlivech používání světla v noci. Tou vrcholnou akcí byl workshop, který minulý týden proběhl v Brně. Cirka asi 80 účastníky, ať už online nebo fyzicky, z 19 členských států. Výstupem tohoto workshopu je takzvaná brněnská výzva, která je adresována jak jednotlivým státním administrativám evropským, ale také zástupcům Evropské komise a máme v plánu také tuto výzvu zaslat Evropskému parlamentu, respektive do výboru pro životní prostředí, které se také tímto tématem, alespoň okrajově, již zabývalo. A jako celek to bude i tato výzva představená na poslední radě životního prostředí v prosinci v rámci českého předsednictví. A tím hlavním cílem, který jsme si vytyčili a věříme tomu, že už jsme mnohé dosáhli, je právě uznání světelného znečištění jako jednoho z polutantů na evropské úrovni a explicitně zahrnutí do jednotlivých politik, strategií, ale také směrnic. Také v rámci brněnské výzvy hovoříme o tom, že je nutné přehodnotit stávající normy, které se zabývají způsobem, jak osvětlovat například komunikace, ale také se podívat na povolovací procesy, územní plánování a na to, jakým způsobem by bylo možné ještě aktualizovat například ty dosud vlastně doporučená pravidla pro zadávání veřejných zakázek, zadávání zelených veřejných zakázek v rámci veřejného osvětlení. Tak tolik asi za mě a předám slovo ostatním panelistům. Takže to bylo krátké shrnutí z oblasti činnosti Ministerstva životního prostředí, co proto dělá. Samozřejmě vychvalovala jsem hodně tuhle činnost a myslím si, že opravdu je velice důležitá. Na druhou stranu určitě se budeme chtít dotknout právě té normotvorné činnosti, kde trošku vidím zádrhel, ale je to samozřejmě nějaký proces, takže tomu bychom asi se měli také pověnovat. Nicméně, ptám se samozřejmě na dotazy a komentáře přítomných zde i přihlášených online. Vidíme, že se, myslím, hlásila paní Bendová, jestli jsem nemýlím. Ne, tak to byl omyl. Jirko, ty tam už hládíš. Tam nám paní Krejčíčková dává nějaké odkazy. Tyhle ty odkazy spolu s dalšími materiály, jako bylo teďka ta brněnská výzva, dáme potom na web Stuže, kde bude záznam z téhleté besedy a budou tam právě k dispozici i ty materiály, i prezentace jednotlivých vystupujících, protože tentokrát se mě stalo to, že jsem pozval řečníci a oni se všichni přišli, jo, nebo se přihlásili. Takže nemůžeme tady mít nějaké delší prezentace a spíše musíme takhle formou kulatého stolu lidi ptát, aby jsme nějakým způsobem dostali slovo každý. Dobře, tak já zatím nevidím, že by někdo se hlásil online i tady fyzicky, tak asi navážeme na to Brno, když brněnská výzva, já jsem teda taky z Brna, takže velmi vítám tady tohle prostředí, především vítám kolegu z Brna, pana Holana, to si myslím, že už je téměř světoznámá osobnost a asi nejslavnější osobnost tady v té problematice. Takže Czech Globe, Veronika, Hvězdárna Brněnská a on sám asi by mohl se představit lépe, ale všichni asi víme. Takže poprosím o jeho názory a příspěvek. Dobrá, tak mikrofon tady. To, já to, to,
dobře. To mám tam pomůcky, ale taky. Ale to já potom použiju až později. Jo, já děkuji za to pozvání. Děkuji taky Alešovi, že zmínil, že je problém, když někdo znečištění světelné považuje za soubor důsledků svícení, nikoli světlo jako za polutant. Jako když je znečištění jako potištění, tak musí být nějaký znečišťující agent, v tom případě to světlo, samozřejmě znečištění různými elektromagnetickými vlnami nebo zvukovými a tak. A světlo je prostě polutant. Tady se přidává ven směrem, tak je to jako znečišťování, protože přírodní prostředí je to správné. To, že přírodní prostředí je správné a střídání dne a noci je jako v pořádku, to není žádná novinka. Někteří si všimli, že to napsáno na začátku Genesis. Jakože uzná, že to je dobré. On dal to světlo, ale ne, že bylo pořád světlo. Bylo světla, to byla noc a den dokonce ve starých kalendářích těch monoteistických našich, jako židovským počínaje, začíná tím setměním a odpočinkem. A dokonce, možná znáte písničku, že každý den začíná tmou, končí sluncem, stačí se jenom trochu porozhlédnout, kolik je kolem krás. Další verš je, to jenom pro staré, dým stováren, to je PM. A z ahuvy dětí nad pískem, tisícem věcí život rozkvétá, rozvíjí se v nás. Tisícem věcí život rozkvétá, rozvíjí se v nás. Tak, tma je důležitá a noc je základem pro to, abychom mohli fungovat. A to je jako starý poznatek a je dobré ji zachovávat. Jak kvůli lidem, tak kvůli celé přírodě, kvůli biodiverzitě. Ukazuje se, že je to nesmírně důležitá věc. Já jsem před časem, to už je teďka kolik, 2005-2006, jsem dělal spoustu měření, pozorování v Krkonošském národním parku. To bylo kvůli tomu, že si všimli místně, jako lidé z národního parku, že je asi problém, když na ty sjezdovky se svítí tak nesmírně silně a hloupě. A zjistil jsem, že ano, jako Krkonošský národní park, tam jsou i první zóny, kde se má zachovávat přírodní stav prostředí. Vedno to skoro je pravda, v noci ani náhodou. Když je úplně čisté nebe bez mraku, tak je tam dvakrát víc světla bezměsíčné noci, než by bylo v přírodě. Čili Mléčná dráha je vidět mizerně, řeknu. Jo, těch věcí tam nějaké jsou, ale je to docela bída. Když se zatáhne, tak je tam světlo, jako kdyby svítil docela silně měsíc. Prostě žádný přírodní stav tam není. A jak to ovlivňuje poměry v té, jako, co se říká predátora, kořistí a tak, jako, to nevíme, ale mluví se o tetřívkách, tak když ty tetřívci jsou vidět jako prostě úplně, tak jako ta liška tam vidí úplně stejně všechno jako ve dne celou noc, no tak asi to nějaký vliv může, ale nevíme jaký. Ale rozhodně tam není přírodní prostředí v prvních zónách. To je naprosto jisté. A sjezdovky k tomu osvětlené přispívají docela velikou měrou. Díky myslím, i té mé práce a dalších se podařilo, že tam se na další sjezdovky takhle strašlivě silně svítit nebude. Tak, světlo je v noci polutant vždycky. Je to těžké přijmout. Já jsem s tím také zápasil sám, se synem jsme se o tom jako domluvali, že to se nedá světlo, protože to je symbol čistoty. To není přece znečištění, že? Ale ono to jinak pojmout nelze. Já jsem si tady napsal další polutanty, které jako považujeme za nezbytné, nebo aspoň mnozí, a že by bez nich lidstvo vymřelo. Ale jsou polutanty. A to je všechno umělé, všechna umělá hnojiva jsou polutanty. Velmi významné, všechny pesticidy. Ano, jako zvýší se tím produkce potravin, bezesporu, ale oni jako ničí tu půdu, o tom by mohl vyprávět Ladislav Míko, že? Jak se ničí půda tímto způsobem a postupně ubývá v organismu a čím dál tím horší a čím dál tím méně úrodná. A vyplavuje se to do všech vod. Takže všechny vody po celém světě jsou znečištěné pomocí jako vinou umělých hnojiv a pesticidů i moře. A je to znečištění fosforem a dusíkem, jako to je, jsou ty planetární meze, spolutrasce od vzduchu a skleníkovými plyny. Ale jako jsou znečištěny spoustou dalších samozřejmě chemických látek, to je jiná věc, ale tyhle jsou považovány za blahodárné a za nezbytné a teďka je zrovna problém, že plyn drahý, ten ruský zemní, že nebo všechen bude drahý a bude ještě dražší a že tím pádem nebudou umělá hnojiva. No jo, ale ono se jich používá nějak moc. A nějakým dobrým způsobem to není. Jako kdyby se to kombinovalo výhradně s biouhlem, aby to zůstalo v těch půdách a nevyplavovalo se to deštěm a prostě vodou do spodních vod a do potoku a do řek a do moří, tak by to bylo snad trochu lepší. Ale zatím se to používá způsobem naprosto hloupým. S tím, že přece to je jako v pořádku, tak to máme rádi.
tak svítíme si taky, že to potřebujeme, máme to rádi, ale svítíme nesmírně silně, úplně všude nesmyslně, celou noc, když všichni spijou. Na památky se svítí celou noc do rána, protože přece to je naše hrdost, leda zde se ještě svítí do rána. A tak to je taková, jako, ano, to jsou polutanty všecko. Ještě mám poznámku, tady ruský plyn. Všechno svícení, všechna spotřeba elektřiny dneska, která by se dala omezit nebo zrušit, znamená, že bychom se obešli bez ruského plynu. Jako všechna spotřeba, dneska se platí na grafy, to jsem měl o energetice, takový web, jak je to s výrobou elektřiny. Všude se používá zemní plyn, což je metan, silný skleníkový plyn, ten nejvýznamnější po CO2, na výrobu elektřiny. No tak kdybychom tu spotřebu snížili, tak nebudeme muset pálit metan na výrobu elektřiny. Pomohlo by to mnoha ohledy spoustám firm, kteří musí zemním plynem něco ohřívat, ale svícení není povinnost, to je jenom zvyk. Nic jiného to není. Není nikdy nařízeno, že se venku musí v noci svítit. Když je někde výkop, tak se musí osvětlit. Já si pamatuju, že byly takové lampičky, jako se svíčkou, potom byly nějaké jiné elektrické s akumulátorem. Když tam byla překážka nějaká, vyšli to nespadl. Když je hladká cesta, kterou chodí lidé, kteří znají, tam není žádný ostrý důvod pro svícení. Taky možná znáte, nebo jste slyšeli někdy, že nějaká hra Lucerna o tom, jak, myslím, mlynář byl povinen svítit kněžně na cestu, když jde někam, jo, a ještě nějaká lípa v tom byla. Tož ano, chápu, že kdysi v hlubokém lese bývala někdy i veliká tma země, když se zatáhlo a nebyl měsíc. Jinak bylo světla spoustu, protože když je jasno, tak je všude všechno vidět. V hlubokém lese ne. Tak on byl povinen nosit lucernu. Dneska já mám takový starý telefon, jako to jsem podědil, získal, jako, tak ten je opravdu jednoduchý, nemá žádné funkce, ale má to světýlko, kdyby člověk tě potřeboval. Takže svítit dneska můžeme velice jednoduše, skromně a tam, kde jsme si nejistí, tak by to mohlo stačit. Tak, ano, světlo je polutant. Ještě tady mám další poznámku. Jsou ještě polutant, je třeba jako ve vzduchu, ty hnojiva, to se týká spíš půdy a vody, je ve vzduchu nějaký polutant, který jako je považován za blahodárný a jako dneska už se moc neužívá, ale jako je takové to znečištění PM2,5, PM10 prostě těmi částicemi neplynnými. Ale taky se to někdy používá, ty neplynné částice, jako nezbytná věc, kterou lidé potřebují. Víte o takové? Vzpomenete si na takový případ, se používá znečištění neplynnými částicemi, že zachraňuje něco a že to dost prosto nezbytné to udělat. To je hádanka taková. To se, když jsou přízemní mrazy, tak se zapálila kupa něčeho hodně kouřového a celý ten svah, celé to údolí se zaplnilo tím kouřem, aby se zachránila úroda. Naprosto v pořádku. Je to ale znečišťování, o tom jenom nepochybuje. Někdy to je potřeba. Takže my se neobejdeme bez znečišťování, ale máme ho hodně snížit, řádově. Ještě ta věc, kterou říkám vám taky často, ptám se na to publika, kde, jak silně svítí měsíc, tak řekněme úplně kulatý, teďka no, někde kulatý měsíc je na nebi vysoko, jak silně svítí do oken nebo na zem. Kolik je to světla? Totiž málo lidí rozumí, jako fotometry, nějaké luxy, co to je? No tak jako staré instrumenty, co měli ti technici, tak končili na dvou luxech. Jeden lux to už bylo neměřitelné. A i ti staří technici často říkají, no měsíc to bude tak, no se zeptám vás, kolik, jak moc silně svítí měsíc? Nejvíc. Kolik dá těch lux? To je lumen na metr čtvereční ten lux. Jo? Kolik to je? No, půl nedá. Půl nedá. Nikdy nedá. Půl nedá nikdy. To by se... Jo, nejvíc čtvrt dá. To je extrémní, když je opravdu jako vysoko na nebi, jako rovnou dolů na zemi svítí, v zimě, blízko zimě, tak dá čtvrt luxu. Jo, ale když není vysoko na nebi, třeba do boken, tak tam je slabší, když je to slabší než na nebi, tak dá desetinu. Dvě desetiny, to je opravdu výjimečný. A jako, ale to musí být úplně kolem úplníku, jako ten den dva, jo. Když je jako, ještě není úplně kulatý, tak jsou to setiny luxu. Ale přece, když člověk jde venku a svítí měsíc, otevřené krajině, tak všechno vidí, pěšky i na kole, to každý ví. A proč se běžně svítí 20 luxy? Tedy stokrát víc, než dává ten úplně, když má dvě desetiny. To je těžko pochopitelné, ale vysvětlení to má. Osvětlovací průmysl potřebuje, jako každý průmysl, jako rozvoj. Každý rok musí o něco růst.
Takže každý rok je potřeba podat další lampy a víc než minulý rok. Každý rok je potřeba osvětlit další věci. A všichni, co pracují v osvětlovacím biznisu a i v těch službách ve městech, to jsou kamarádi, kteří studovali tu elektřinu. Potřebujeme uplatnit elektřinu v noci, máme jich přebytky, proto je taky levný noční proud, že? Zkrátka, svítit se musí víc a víc, protože to je naše poslání. Spousta lidí to bude jako své poslání, já proti tomu jako nemůžu protestovat, je to pochopitelné, ale je to naprosto zvrácené. Prostě ostatní lidé mají ostře tomu vzdorovat. A ještě já k definicím ještě bych mohl mluvit, třeba se k tomu dostaneme. Definice bohužel jako na Wikipedii před 12 lety, před 10 lety byly v pořádku, já jsem to kontroloval teďka před měsícem, že anglické slovo je zcela zvandalizované, protože jako dvojma zásahy tam prostě změnila jako definice o tom úplně vypadly a bylo řečeno, že to je soubor negativních důsledků osvětlování. Ne, znečištění nejsou důsledky, to je ta příčina. Jo? Tak, ale ještě jednu věc řeknu, abych nezapomněl. Znáte asi pravidlo polluter pays, jako znečišťovatel platí. Kdo je znečišťovatel v případě, že lidé si musí zatemňovat ložnice, aby tam mohli spát? No obec, anebo nějaká firma, anebo nedbalí technici, nebo jako kdo všechno. Proč se to aspoň neslumí řádově na noc? Člověk by trefil. Proč potřebuje mít x luxů na to, aby se trefil domů? Když jede auto, má reflektory. Ty koloběžky dneska mají všechny silné reflektory, znáte to asi už, že? Jako, proč se lidé musí bránit, aby mohli spát s vlastními prostředky? Dobře, můžu tam mít automatické rolety, jako elektronicky ovládané, se ráno sami otevřou, ale to spousta lidí nemá. Když se zatemní na noc, jak se budí ráno? No přece normálně budí se tím, že je svítání a že je světlo. Když máš zatemněnou místnost, tak se přece nebudí fyziologicky normálně. To je přece zcela šílené, jak to, že po nich něco takového chce místo, aby jim to zařídila obec, jestli jim svítí do oken, třeba i odrazem z ulice, proč jim tam nedá to clonění? Jako přece to je proti hluku, jako lidé už mají jakousi obranu, aspoň tam stanují jiná okna. V normálních státech a světech se snižuje v noci rychlost, to hodně pomáhá. Ale to, že se svítí lidem do oken a oni jako tím trpí, my máme nějaký výzkum starý, teďka už kolik je to, 18 let, že opravdu 5% populace nad 15 let má problémy se spánkem a jeden ze dvou hlavních důvodů udává, nemá na to dost tmu, i když se snaží zatemňovat okna třeba. No to je přece naprosto katastrofální věc a možná, že to někteří i znáte, že vám něco svítí do oken, nebo někde jste byli, svítilo vám do oken. Jak je to možné, že vám někdo svítí v noci do oken? Jestli chcete svítit na zem, to dělá. A dnes svítí 10 lux a tam svítí 4 luxem, jako ten měsíc. To už se dá snést, ale do okna, ještě to si taky vzpomeňte, ruší vás někdy měsíc, tak to je 10 luxů toho okna. To není tak moc. Ale už to je pro řadu lidí rušivé, aspoň někdy. Takže musíme o tom uvažovat v těchto kategoriích i kvantitativních a každé svícení venku brát jako znečištění. Interiér je složité, doopravdy zdravotní dopady na obyvatelstvo nejsou svícení venku, ale svícení v interiéru před spaním a taky během spánku, případně, kteří si svítí. Obojí je úplně špatně, před spaním má být světla málo, tak, jak to bylo ještě před elektřinou. To znamená slabé, žluté, na čtení to stačí, když je světlíku máš člověk blízko toho, i na práci to může stačit, ale má to být velmi málo světla, aby člověk byl naladěn na spaní, je to komfortní, když půjdete městem, můžete odhadovat, která restaurace levná, která drahá. Jak se to pozná? Jak poznáte levnou a drahou hospodu? Velmi drahou a velmi levnou. Velmi levná je ostříhle osvětlená. V té drahé lidé nevidí na jídlo pořádně, ale mají to tam rádi, to komfortní. To je kvalita života. Děkuju. Tak já děkuji Jedníkovi, už jsem myslel, že ho budu muset vypnout, protože někteří panelisté už na začátku vyslovili obavy, že se vůbec nedostanou ke slovu s ohledem na jiné odborníky, které tady máme. A já možná bych teďka pozval paní doktorku Bendovou, protože tam bylo zmíněno právě, jak je to tedy s těmi zvířaty a s živou přírodou. Takže možná, že je to právě to správné místo pro ní teďka. Dobrý podvečer. Slyšíte mě dobře? Já myslím, že jo. Já jsem trošku na rozpacích, protože takhle, po takhle krásném úvodu od pana doktora Holana a od pana Aleše Šubice, tak už teď v podstatě nemám moc co říct. No. Světelné znečištění má vliv na člověka, jak říkal před chvilkou pan doktor Holan,
má vliv na člověka, zejména vlastně je to taková kombinace faktorů z vnějšího prostředí do vnitřního prostředí. Existují studie, které ukazují, jak vlastně jaké procento lidí nese, jaké má následky, zdravotní následky při dlouhodobé expozici nezatemněné ložnici, dostatečně nezatemněné ložnici. Jsou to práce, které dělali Japonci a ukazují, že opravdu jako intenzita pod jeden lux už signifikantně narušuje spánek a pak jsou tam jakési indikátory k tomu, že může takové dlouhodobé spaní v nezatemněné ložnici zvyšovat procento obezity, metabolických poruch a kardiovaskulárních poruch a tak podobně. Tady je potřeba vždycky u toho člověka kouknout na to, na ty kombinované faktory. Jedna věc je z vnějšího prostředí, tam já to vidím jako určitou zodpovědnost obecní správy těm lidem vlastně to prostředí noční nekomplikovat. A pak je to samozřejmě taky otázka hygieny a osvěty, respektive osvěty k tomu, aby ti lidé dodržovali nějaká, ale hygienická pravidla, to už jsou potom hygienická pravidla, jak nakládat se světlem v interiéru v době, než jdou spát, případně v interiéru v průběhu dne, protože zase máme ještě obrácenou stranu, o které se dneska nebavíme, ale obrácenou stranu mince zdravotních dopadů člověka, světla na člověka je nedostatek světla přes den. Lidé stráví příliš času v interiéru, nevychází ven. A tohle v kombinaci s vysokou hladinou světla v noci je v podstatě velmi jako patologické chování, které opravdu v dlouhodobém pohledu vede ke změnám zdravotního stavu poměrně výrazně a prokazatelně. Druhá věc je, a ta je jako já, když sedím teď na přírodovědecké fakultě, nejsem na lékařské fakultě. Takže prostě to moje téma je ten vnější dopad na volnou přírodu. Živočichů nočních je mnoho, máme v podstatě ta flora, respektive fauna, ale o flóře bych mohla mluvit taky, nemáme tady paní kolegyni Konrádovou, tak vlastně všechny organismy, všichni živočichové, jejich fyziologie, zdravotní stav závisí na solárním cyklu, na tom se velkém kontrastu, který musí být mezi dnem a nocí, tak, aby ty organismy byly schopné odečíst například změnu fotoperiody v průběhu roku, spustit adaptační procesy, které vedou k tomu, že přežijou zimu. Přežijou zimu tím, že dokážou včas odletět, přežijou zimu tím, že se začnou na podzim s proměnutím přeždírat, aby nabrali tukovou tkáň, přežijou zimu tím, že si začnou připravovat nory a začne se jim vlastně metabolismus přizpůsobovat na to, aby tu zimu přežili relativně v klidu a v nějakém klidovém stavu, který nebude příliš energeticky náročný. Aby té jejich fyziologické funkce tohleto rozpoznali, to není vědomý stav, to zvíře to musí nějakým způsobem, respektive musí to nějakým způsobem zařídit jeho hormonální systém. A ten hormonální systém k tomu potřebuje vidět, jak se krátí den, případně jak se prodlužuje den na jaře zase, když chce spustit reprodukční procesy. A tu my říkáme kompresi, dekompresi té fotoperiody. Prostě odečte jenom od toho, jak se mění vlastně intenzita světla mezi dnem a nocí a čím větší je kontrast, tak tím ten signál je jasnější. A pokud ten kontrast smazáváme tím, že vlastně přesvětlujeme krajinu, přesvětlujeme ji buď v bezprostředním okolí těch světelných zdrojů, tak tam už je to úplné neštěstí, ale přesvětlujeme tu krajinu i tím, že vlastně to světlo emituje do velké vzdálenosti, tak vlastně ten kontrast mezi dnem a nocí se snižuje a reprodukční schopnosti, respektive ty adaptační schopnosti těch živočichů se v zásadě liší. A na tohle už jsou docela propracované studie. Máme i laboratorní testy, které lze použít jako určitý odhad toho, co se v té přírodě děje, jsou dělána pozorování ve volné přírodě, ve světelných prostředích a podobně. Je to práce velmi obtížná metodicky, ale děje se to, ukazuje se, že ten dopad už tady je velmi velký a je to opravdu alarmující záležitost, kterou by se mělo velmi něco dělat. Netýká se to jenom živočichů, chtěla jsem doplnit, že i rostliny mají samozřejmě svůj fotoperiodismus, rostliny víme všichni,
všichni, že jsou závislí na světle díky fotosyntéze, ale to není všechno. Rostliny mají svůj cirkadiální systém, stejně jako živočichové, také potřebují v noci tmu a i pro rostliny je velmi důležité, aby byly v prostředí, kde ten kontrast zůstává zachován, a je to také důležité právě pro ty jejich adaptační procesy, které oni potřebují spustit před tím, než přijde zima a než přijde jaro. Takže tohle je pohled na světelné znečištění z pohledu jako přírodovědce, a myslím si, že to je velká odpovědnost. A na druhou stranu musím pochválit, když jsem poslouchala před chvilkou Aničku Paskovou o výsledcích té konference v Brně, tak to vypadá velmi optimisticky, je to obrovský kus práce. Myslím si, že to všechno se hýbe dobrým směrem, a myslím si, že ta technická komunita začíná pomalučku chápat, že světelné znečištění je opravdu jeden ze základních znečišťovatelů antropogenních faktorů, které vstupují do volné přírody, které člověk introdukuje do volného prostředí, podobně jako plasty, CO2 a další věci. A na druhou stranu ta pomoc je velmi snadná, na rozdíl od jiných znečištění. Tady je prostě to řešení jednoduché, a to je prostě zasínat. Že jo? Tak děkuju za slovo. Tak já děkuju. My jsme před 3 lety byli se ženou v Namíbii a projeli jsme Namíbii. Tam já jezdím každý rok. Také. Výborně. Už několik let. Tak to bohužel my jsme tam byli jenom jednou, i bych se tam podíval někdy znova. Ale to, co bylo zajímavé, bylo, že některá ta místa, kde my jsme spali, tak byly pozorovaná ne pozorováním zvířat, ale tam, že tam lidi jezdí pozorovat vlastně hvězdnou oblohu, protože tam je opravdu, opravdu tma. Takže to je takový oslý můstek, kterým se dostáváme k panu doktoru Suchanovi, který pozoruje ty hvězdy, a myslím, že by nám mohl říct ten jeho hledisko teďka. Dobrý večer, zdravou Slovenia. Já teď zrovna řeším, protože jsme začali za světla, já tady mám rozsvíceno, a protože jsem na hvězdárně v Ondřejově, tak kdyby bylo jasno, ale zatím je zataženo, tak musím zatáhnout žaluzie, abychom si nesvítili právě a nezhoršovali pozorovací podmínky. Z hlediska astronomie já si dovolím troufale zapolemizovat s Martinou Páskovou a její úvodní řeči, protože já tady mám kolegu pamětníka Jana Holana, my jsme se světelným znečištěním jako astronomové začali zabývat v roce 2000, čili už jsme v tom oboru 22 roků. A je pravda, že celosvětově s tím upozorněním na tu problematiku začaly opravdu astronomové, a to američtí někdy v 60. letech, když najednou jim ta obrovská města se stala ještě mnohem většími a dorostla k těm observatořím, a najednou zjistili, že teda nemají tak dobré pozorací podmínky jako před 10, 20, 30 lety. Takže astronomové jsou ti, které to poškozuje a priori, automaticky. Ale myslím si, že dneska už, teda mluvím proti sobě, nejsme na prvním místě. Já si myslím, když mluvím s lidma, že mnohem více akcentují to, jestli spějí ve tmě nebo nespějí ve tmě, jestli to svítí to světlo na jejich zahradu nebo nesvítí. A tu oblohu zmíněj, ale osobně si myslím, že ne na prvním místě. Ale možná mluvím s jinými lidmi. Co se týče pozorování oblohy, tak si musíme uvědomit fakt, že pokud budeme v naprosto přírodním prostředí, tak pouhým okem, když nebudeme bystrozraký, zrací jsou i takový, ale dejme tomu normální zrak, je schopen vidět pouhým okem kolem 3000 hvězd na jedné polokouli, čili na té naší severní obloze. Kdybychom počítali jednu za druhou, tak jich bude 3000. Poměrně děsivá zpráva je v tom, že na českém území, ale nejenom na českém území, ale už na celém evropském území, takovou přírodní tmu v noci nezažijeme. Ať jste kdekoliv, tak vždycky z důvodu šíření světla atmosférou, které může dosáhnout až 300 kilometrů, tak vlastně vždycky budete mít nějaké světlo nad sebou,
A já se k tomu potom vrátím po oklice. Proto je tak strašně důležité, že Česká republika se stala vlastně prvním státem, který ten problém vykopl do Evropy. Protože i kdyby se stalo, že Česká republika bude absolutně vzorná, tak nás Čechy prosvítí, když se domluví Poláci, Němci, Rakušáci, Slováci napříč. Čili to není o tom, jestli jeden stát to bude řešit za pať pámu, může jít vzorem, ale že to jsou vlastně všichni dohromady, protože světlo neví, kde jsou hranice jednoho státu a pokračuje dál v rozptylu atmosféře. Čili když budeme postupně přicházet do civilizace, tak z těch 3000 hvězd v pohraničních horách naší České republiky, kde jsou poměrně nejlepší podmínky, tak těch hvězd uvidíme 2000. Ve venkovském prostředí to bude typicky 1500 a pak už samozřejmě přicházíme do příměstských oblastí a do měst a v těch velkých městech jsme dneska někde na stovkách, mnohdy, záleží na povětrnostních podmínkách, opravdu jenom na desítkách hvězd. Můžeme si říct, že to je možná jedno, protože máme v mobilních telefonech aplikace a můžeme se na oblohu podívat kdekoliv na internetu, ale já si dovolím kromě výzkumu vesmíru zdůraznit ještě jednu věc. A shodou okolností dneska natáčela Česká televize, proto jsem to nestihl do Prahy a tam jsem o tom mluvil. Pohled na oblohu nejenom, že je podle toho rozhodnutí UNESCO o právech pro budoucí generace z roku 1992, tak je jakýmsi právem budoucích generací, čili neměli bychom zničit pohled na oblohu pro nás ani pro budoucí generace, ale je to nesmírně důležitá věc, ne kvůli výzkumu vesmíru, kvůli tomu taky, ale kvůli pokoře lidstva. V momentě, kdy žijeme někde, kde jsme opravdu zaplněni tím světelným prostředím, tak to v nás buduje ten pocit, že jsme teda ty světa páni a že nám je úplně jedno, jestli někde nějaký vesmír je, jestli je někde nějaká příroda. My si tady žijeme tak, jak chceme a naplno. O trvale udržitelném rozvoji, jsme na semináři Společnosti pro trvale udržitelný rozvoj, nelze v tu chvíli vůbec mluvit. Takže ten pohled na dostupnou hvězdnou oblohu je dvojí. Je to kvůli tomu, abychom měli vůbec nějaké spojení s přírodou kolem nás. Vesmír je součástí naší přírody, jenom prostě vzdálenější. A ta druhá věc je samozřejmě výzkum vesmíru, když to vezmu velkou zkratkou a s velkou nadsázkou, tak jestliže těm astronomům nedovolíte, znemožníte pozorování oblohy, pak po nich těžko můžete chtít, aby vám zavčas dali vědět, až se na tu Zemi bude nějaký asteroid řítit a bude potřeba si říct, co uděláme. Máme nedávno vlastně za sebou první pokus planetární obrany misí DART americké NASA a výpočtu českých vědců konec konců pro tady ten pokus. Když jsme ale s Jeníkem Holanem chodili do poslanecké sněmovny v roce 2001, tak nám tam tehdy předseda výboru pro místní rozvoj a životní prostředí říkal, vy astronomové mě nezajímáte, vy si můžete letět na měsíc. Tam, kde nebude atmosféra, kde není atmosféra, jsou samozřejmě podmínky pro pozorování vesmíru v pořádku, protože se tam nemá světlo, kde rozptýlit. Ale musíme si uvědomit, že žijeme na planetě, kde atmosféra je. To znamená, že naše svícení v noci poškozuje nějaké zájmy, včetně pohledu na oblohu. Takže já bych to, abych nemluvil dlouho, a když tak se pak přihlásím, já bych to shrnul dvěma tézema, který považuji za naprosto důležitý a už Aleš Šubič je zmínil. První věc je, že základ pro úvahu, jak budeme snižovat světelné znečištění, je svícení v úrovni nula. Ten základ je nesvítit. A teprve potom můžeme uvažovat, jak budeme svítit. Nikoliv, že lidstvo začne svítit tak, jak si myslí, že má, a pak my tady budeme trávit po večerech čas na seminářích a budeme říkat, kde bychom toho světla měli ubrat. Naopak, mělo by to být tak, že kdo chce svítit, by to měl mít povinnost zdůvodnit. Zdůvodnit, kam chci svítit, jak silně chci svítit a kdy chci svítit. A druhá věc, samozřejmě žijeme v civilizaci,
Lidi si zvykli na všechny berličky, jak žít pohodlně, chtějí večer jásat za světla, když jdou do kina nebo do divadla nebo do baru. Dobře, dejme tomu, že budeme ještě žít v nějakém kompromisu, ale v noci, když spíme, přeci svítit nemusíme. Jedna nejmenovaná pražská firma, která osvětluje pražské ulice, měla kdysi ve vínku heslo svítíme vám, když vy spíte. Na tom je nejvíc vidět ten nesmysl. Jak vlastně jsme si zkroutili pojem s tím, jak svítit. Čili druhá teze je, v momentě, kdy to světlo lidi nepotřebují, tak ubírat světlo z nočního prostředí. To znamená, že dokonce bych řekl, o tom určitě dneska bude řeč, že veřejný zájem, kterým se zaštiťují různé instituce, tak se v průběhu noci mění. Tak jako měníme intenzitu světla, tak se mění veřejný zájem. Dejme tomu, že bezpečnost může být v době nějakého večera, kdy lidé jezdí z práce, tak veřejným zájmem. Ale v momentě, kdy se na té ulici za hodinu neprojde 1000 lidí, neprojede 100 aut, ale projde tam jeden člověk a projede tam jedno auto, tak už nemůže být veřejným zájmem bezpečnost, když my potřebujeme, dejme tomu, hmyzí říši kolem nás, abychom vůbec jako lidstvo přežili. Čili tam se myslím, ten veřejný zájem rázně mění. Takže jestliže, říkala to už paní ředitelka Pasková, že vlastně vyhrávají všichni v momentě, kdy budeme svítit méně, budeme svítit účelněji, budeme ubírat světlo v noci, tak vlastně nenajdeme prohrávající stranu. V tom já jsem optimista, protože spotřebujeme méně elektrické energie, ochráníme přírodu, budeme vidět ty hvězdy na obloze, abych teda navázal na otázku pana předsedy. Lidem se bude líp spát. Ukažte mi, snad kromě výrobce elektřiny, dobře, přiznávám, někoho, kdo by to chtěl jinak. Takže v tom jsem optimista, pesimista jsem v tom, že lidi potřebují tak trošku na hubu, potřebují být opravdu už na té hraně, aby něco udělali. Pořád máme pocit, že máme čas. Ale myslím si, že z přednášky Aleše Šubiče, z výroku Jana Holana, z Denny Bendový, jasně vyplývá, že jsme opravdu na té hraně, že máme za 5 minut 12 a něco s tím musíme udělat. Tak s tím něco udělejme. Děkuju. Tak já děkuju. No, děkujeme velmi, to znělo velmi optimisticky, mohli bychom tady zasnout a jít domů a v poklidu se rozejít. Nicméně, myslím si, nebyla bych až tak optimistická, jenom se vrátím k tomu, jak jste oponoval. V podstatě ano, lidé mají problém s tím, že spí, ale myslím si, že populace zdaleka neví o těch problémech, o těch důsledcích, o tom, jak sami sobě znečišťují to světelné nebo tmavé prostředí. Takže tam si myslím, že je obrovský deficit. Jo? Že případně oni jako ono, že někdo svítí do ekranu, to vnímají, ale neznají vlastně tu problematiku do hloubky. Že... Jestli Martina, na to můžu ještě reagovat, já už jsem nechtěl zdržovat, ale mám tady ve svých poznámkách srdíčko u jednoho ministerstva, můžete hádat u kterého, to je Ministerstvo životního prostředí. Já jsem mu opravdu vděčný a myslím, že Jan Holan je může doplnit nebo možná i podpořit, protože od roku 2001 se udělalo velmi málo, někdy jsme i couvali jako Česká republika, ale od roku 2017 to nabralo přeci jenom rychlejší tempo, máme za sebou doporučení obcím, dobře, jestli ho někdo čtete, jiná věc, máme za sebou dvě, byť formální usnesení vlády, světelné znečištění se dostalo do procesu EIA, vytváří se norma, můžeme diskutovat o její kvalitě, ale vytváří, je tady nějaká snaha a vykoplo ministerstvo ten problém do Evropy. Sice to pořád nestačí, ale je to jediné ministerstvo, které si to vzalo tak jako do vínku a do svého portfolia. Vedle toho bych možná jmenoval jako hrdinu ministerstvo průmyslu a obchodu, jako hrdinu, protože samozřejmě má na starosti energetickou účinnost nebo snižování energetické náročnosti státu a přesto bylo ochotno přistoupit na jakýsi kompromis, to znamená snižování teploty chromatičnosti spolu s Ministerstvem životního prostředí, ale mám
velkého zamračence ve svých poznámkách právě u ministerstva zdravotnictví, které naprosto a trvale ignoruje tu problematiku. A to je ta druhá stránka toho světelného znečištění, o které mluvila Zdena Bendová, protože my tady bojujeme za to, aby lampy v noci veřejného osvětlení nebo venkovní osvětlování nesvítilo, ale sami lidi si poškozují vlastně cirkadiální rytmus například tím, že nevědí, jak svítit. Hynek Medřický už určitě nadskakuje, protože on o tom přednáší furt, ale tohle by si s prominutím do prčic mělo vzít na starost ministerstvo zdravotnictví. Tak děkuji. Já jestli za to na ministerstvo zdravotnictví do toho můžu vstoupit. Dobrý den, Fries, do prčic. Já bych chtěl reagovat jenom tady na pana doktora Suchana. My jako ministerstvo zdravotnictví a žádný rezort nebudeme a nemůžeme nařizovat lidem to, co si mají dělat ve svém soukromém obydlí. To je základní právní ustanovení Ústavy České republiky. Já to říkám po několikáté, ode mě to slyšíte po několikáté také, případně od kolegy, promiňte, Veselého. A myslím si, že to je jasná věc. Jestli si tady budeme vysvětlovat základní věci ústavní, tak to nemá podle mě žádnou fazonu, tady tahle ta debata. To je jedna věc. Druhá věc je, myslím si, že tady tohleto se dá asi ošetřit nějakou normou, která je připravovaná, pokud se nepletu, která byla asi před čtvrt rokem diskutována na ministerstvu životního prostředí, která by teda, jestli si to dobře pamatuju, nějakým způsobem měla zasahovat do územního plánování, s nimi problém nemáme, ale tady tohleto je asi spíš věcí prevence ve smyslu návrhového řízení, stavebního zákona a tak dále. Takže toliko asi za ministerstvo zdravotnictví. Tak děkujeme za velmi aktuální reakci a pohotovou. V každém případě já bych si tam stejně, když už se teda bavíme o těch ministerstvech, dovolila doplnit ještě ministerstvo školství, protože jestli někdo má vzdělávat lidi a dávat jim informace o vlastně těchto poznacích, jaký hluboký dopad to má na zdraví lidí, tak je to právě ministerstvo školství. Takže já bych si dovolila v této chvilce... Eva Tylová ještě chci... Ježiš, pardon, to jsem nedělal. Eva Tylová, já jsem jednak kdysi byla pracovnice ministerstva životního prostředí a v tom parlamentu jsme to prosazovali spolu, že se to aspoň stalo jako přívěšek toho zákona o ovzduší, tuším tehda, který jako jinak s tím neměl nic společného. Ale kvůli tomu jsem se nepřihlásila. Mě trošku rozlobil ten příspěvek z ministerstva zdravotnictví, protože já si myslím, jednak, kdyby jako to bylo opravdu uznanou škodlivinou, jako je třeba hluk, tak na hluk máme prostě pravidla, že nesmíte v bytě třeba vytvářet hluk a podobně. Takže to není pravda. Takhle, můžu dokončit. To není pravda. Takhle, můžu ze svého titulu, teda, že jsem se přihlásila, dokončit. Já jsem to chtěla, je to teda, reaguji okamžitě, takže to není úplně utříděné, nicméně to utříděné mám v hlavě. Určitým způsobem, ne možná dokonali. Takže první věc je, jestli by to bylo uznanou škodlivinou, tak jsou proto určité možnosti potom, jak to prosazovat. Druhá věc je, že samozřejmě, kdyby ministerstvo zdravotnictví osvětovou činností zesílila, protože je opravdu něco jiného, když ministerstvo zdravotnictví říká, že kouření je škodlivé, než když to říkají jenom prostě aktivisti, ekologové, astronomové a tak. Takže kdyby ministerstvo zdravotnictví tu kampaň vedlo, tak určitě ze. A což určitě může, protože to není žádné nařizování, to je prostě osvěta, tak určitě to má prostě větší dopad. A berte to kladně, jo, já jsem to nechtěla říct nějak jako to, když jsem možná zašla trošku ostřejc. Tak,
Takže jsem chtěla říct, že určitě ministerstvo zdravotnictví, i když jste se vzdali té hygieny a vzdali jste se vše, té kontroly z všeho, já nevím teďka, co tam zůstalo, akorát ten hluk možná vám zůstal. Je to strašná škoda, protože vy jste tam ty doktory, který tomu rozumějí, měli a postupně jste se všeho zbavili. Tak, prosím vás, nezlobte se na mě, co tak, to je za demagogické řeči. No, ne, jenom vám chci říct, že prostě mě zase osobně rozlobilo to, že vy jste se od toho úplně odstřihnul a ani jste nehledal možnosti, kde ministerstvo zdravotnictví v tom může působit. A trošičku demagogicky tím, že jste řekl, že se lidem nedá nic nařizovat v jejich soukromém obydlí. Ale nechci se s váma, vám jenom říct. To je, já jsem pouze jenom zopakoval to, co se učí na střední škole. To je ústavní zákon, který má pár paragrafů. A to my všichni známe. Ale neznáte, kdyby to byla uznaná škodlivina, tak dobrý, jo? Nebudeme se dohadovat. Děkuju, doufám, že prostě to vezmete k srdci a něco v tom uděláte. Děkuju. Já se teda pana Friese jenom v tomhletom ještě zeptám. Vy jste ale mluvil o soukromém prostoru, ale tady všichni panelisté mluvili o veřejném prostoru. To není pravda. To není pravda. Já si myslím, že pan předřečník, a teď si nespomenu na jméno, mluvil i o tom, že by si lidé těsně před spaním neměli svítit. To je dobře, ale no? My se tady bavíme o veřejném prostoru. Dobře, já předám teďka tady slovo. Omlouvám se, ona ta diskuse se určitě rozvine ještě po posledním panelistovi, aby jsme tady nerozvinuli širokou diskuzi a na něj se nedostalo. Jenom ještě, ale přeci jenom zareaguju, protože vím, že někdo z kolegů, z expertů, který se tomu věnují, mi připosal strategii a tuším, že ministerstva zdravotnictví, která právě vyplývá vlastně ze strategie udržitelného rozvoje, nebo je v tom rámci, a tam jsou vysloveně body konkrétní, které přesně tohle vlastně mají řešit, tu osvětu, která se toho týká, asi teď přesně nepamatuju, ale minimálně dva body jsme tam našli. Ještě jsme si říkali, že budeme vlastně pídit po jejich implementaci, jo, protože je to, myslím, už dva roky nějaké, nebo tak nějak, že se vytvářejí ty implementační plány. Jo, takže zatím jsou jenom stanoveny vlastně ty opatření a jedno z nich je právě tady to vzdělávání, ale implementační plán na to ještě podle mě není hotov. Ale vrátíme se prosím k tomu, k diskuzi, protože každý má svou pravdu a mohli bychom tak pokračovat dlouho. Takže já opravdu si dovolím teďka ještě předat slovo last but not least jednomu z posledních, ale velmi důležitých panelistů, který se opravdu tomu věnuje vizionářsky. Je to člověk, který dlouhodobě v této oblasti bádá, opravdu využívá ty poslední vědecké poznatky a snaží se aplikovat opravdu v realitě. Takže je to člověk, který nabízí prokognitivní osvětlení, což se mně hrozně líbí, spektrasol a biodynamické žárovky vité. Tak a nejenom tohle samozřejmě, takže je to uplatňování opravdu posledních vědeckých poznatků. Vím, že bojuje i v té normotvorné rovině, aby tyhle poslední vědecké poznatky, které technika umožňuje, byly aplikovány v praxi. Určitě to není jednoduché, protože jakékoliv novátorské změny vždycky mají nějakou rezistenci z toho průmyslu, který je nějak zaběhnutý, který mu to vytvoří více náklady, že je nutné tady tyto novoty uvést v praxi, ale nebýt těchto vizionářů a pořičů, kteří mají perfektní i vědecké povědomí a znalosti, tak bychom se nikdy nikam neposunuli. Takže já pana Medřického v tomto velice adoruji a obdivuji, že má takovou energii a spirit a posouvá to neustále někam dál. Takže Hinku, je to tvoje? Tak děkuji za pozvání a já většinou začínám spektry a teplotami chromatičnosti, ale dneska bych se chtěl zabývat o legislativně rušivého světla. Protože my vlastně potřebujeme jako každá stabilní stavba, nebo třeba když si to představíme na židli, tak židle, aby byla stabilní, potřebuje čtyři nohy. Čtyři nohy. A čtyři nohy jsou proto, tohle to oni vidí. Tak teď. Jsou vlastně základní pilíře, které jsou v přírodě. Protože slunce, které svítilo vždycky ve dne, tak vytváří
desítky až stovky tisíc luxů a jak říkal doktor Holan, tak sto tisíc a desítky tisíc luxů, když je třeba zataženo. Ale měsíc v úplňku a ten měsíc v úplňku je pouze jeden den před a jeden den po, tak je to maximálně čtvrt luxu. To znamená rozdíl mezi sluncem v poledne a měsícem v úplňku je 1 ku milionu. Tam je tak obrovský rozdíl, ale ten měsíc v úplňku je opravdu jenom 21 za 29 dní, 12krát do roka, ještě za ideálních podmínek, kdy nesněží, neprší a trošku mrzne. Ale jinak, když se podíváme na běžnou noc nebo na většinu nocí, tak ten rozdíl mezi polednem a nocí je 10 milionů ku jedné. A na 26. na Hvězdárně v Brně byla konference Light Pollution, kde vystoupil i ředitel IDA Raskin Hartley a měl tam tento obrázek. To je práce z roku 2019, kde se ukazuje na některých druzích, včetně člověka, živočišných, jak vlastně, jak jsou citliví na nízké hodnoty světla v noci. A u člověka to vyšlo, je to rozdíl 4 řádů a je to 6 luxů, ale ovlivňuje to i 2 tisíciny luxu. Takže ten rozdíl u člověka je poměrně velký, ale třeba nebyl v této práci vůbec zohledněn hmyz. A přitom už není sporu o tom, že světlo v noci má obrovský cirkadiální efekt a Nobelova cena byla udělena před 5 lety, v roce 2017, za molekulární mechanismus kontroly cirkadiálního rytmu, ale pánové Jeffrey Hall, Michael Rosbach a Michael Young ji nedostali za objev, který udělali před rokem. Oni na tom pracovali 30 let. Takže o tom už není sporu, že světlo v noci a hodně světla ve dne a světlo v noci umělé elektrické, které si vytváříme, má negativní vliv na náš cirkadiální rytmus. A přitom, jak už tady také bylo řečeno, vlastně ty dny začínaly nocí. Vlastně my tu tmu bychom měli mít velmi rádi, protože my potřebujeme k tomu, aby jsme mohli být aktivní přes den. To znamená těch 8 hodin spánku, to 8 hodin, co se doporučuje, nás připraví na 16 hodin aktivity, což je vcelku fér, není to polovina a polovina. Stačí, když budeme spát ve tmě jenom 8 hodin a budeme připraveni na 16 hodin aktivity. Mezinárodní různé organizace, tohle to je LONE, tak vyzdvihují Českou republiku, jak už tady bylo řešeno, tak astronomové se zasadili o to, aby v roce 2002 se světelné znečištění dostalo do zákona o ovzduší, ale vydrželo to tam jenom do roku 2012. Pak to bylo vyškrtnuto, respektive byl nahrazena novou částí, která už světelné znečištění neobsahovala. V roce 2002 nám to podepsal prezident Václav Havel a mapování světelného znečištění, veliká práce, doktor Holan, který sedí tady vedle, tak to mělo 227 stran a je tam úplně všechno, kdo si to chce přečíst. Já jsem to čet někdy před 10 lety, ale teď, když jsem to znova procházel, tak je tam opravdu, opravdu všechno. A v roce 2017 byla, taky už to bylo řečeno, mezirezortní komise, vede jí Ministerstvo životního prostředí a jsou tam zařazena všechna ministerstva. V roce 2018 byla třeba první cyklostezka v Jesenici, která vyhrála cenu E.ON a byla oranžová, nebo to oranžové světlo, které má nejmenší dopad na cirkadiální rytmus. V roce 2020, tady právě máme tu práci uvedenou, je to strategický dokument Zdraví 2030, byla vedena usnesením 743 z roku 2020 a na straně 35 je právě 4 odstavce jsou věnovány světlu. Takže kdo bude chtít, tak si to najděte. A v roce 2021 TNK 158 připravuje normu 360459, která by měla omezit nežádoucí účinky veřejného osvětlení. Ve světě samozřejmě těch
těch milníků a těch věcí, které se staly za těch posledních 20 let, protože ona je to vlastně, se to řeší jenom posledních 20 let, protože ta světla nikdy nebyla tak silná. Ve chvíli, když se začal chránit hluk třeba, tak to jsme začali chránit teprve tehdy, když ten hluk se dal velký vytvořit. Ale my jsme dřív neměli silné světlo, tak jsme ho nemuseli chránit. Ale my máme obrovský společenský deficit, obrovský společenský dluh v tom, že vlastně nechráníme, a nejenom přírodu, ale i občany České republiky proti světlu v noci. Nemáme na to nic a i když ve světě už o tom není pochyb, třeba v roce 2003 CIE připravila dokument 150/2023, kde se cirkadiálně nastavil organismus tak, aby světlo, to rušivé světlo, aby tam byly nějaké limity. To bylo už v roce 2003. Vyhláška Ministerstva zdravotnictví na Slovensku v roce 2007. V roce 2013 byl veliký workshop neurologů, kde byl George Brainard a ostatní, kde se shodli na tom a CIE to převzala. CIE je nejvyšší autorita v osvětlování, v osvětlovacím průmyslu a už v roce 2015 to bylo přidáno. V roce 2016 má Rakousko normu na snížení světelného znečištění. V roce 2019 bylo CIE přijato 5 optických senzorů, které máme v oku. A v roce 2021 ve Francii je vyhláška o omezení reklamního svícení, to znamená podniky mohou svítit jenom hodinu po své otvírací době. A v roce 2022 bylo několik akcí, z toho jedna byla Roland 2022, potom bylo Recommendation of Day, Evening, Night, tam se sešlo 20 vědců, kde se dohodli, je to označeno jako Brown and Collective, byla tam Miriam Minch, všichni chronobiologové se shodli na tom, jaké intenzity by měly být ve dne, večer a v noci. A v noci se tam doporučuje pod jeden lux v interiéru. To znamená, v exteriéru potřebujeme, aby do těch oken přicházelo ještě méně, protože ti lidé budou si omezovat svoje světlo na pod jeden lux v interiéru, ale zvenku jsme tady v Praze měřili často víc než 5 luxů a měřili jsme dokonce 40 luxů na jednom okně. Takže, no a poslední, to jsem to řeknu rád, 26. byl ještě workshop Mezinárodní light pollution v Brně na Hvězdárně. A tam jeden ze slajdů byl, že Česká republika, tam byly všechny země Evropy a Česká republika má vlastně ve všech čtyřech oblastech legislativy, jak legislativa, tak normu, tak manuál, tak ty další, tam je příručka třeba pro obce, tak Česká republika společně se Švýcarskem má zaškrtnuto ve všech těch oblastech. Jinak ostatní země nemají ani takovou ochranu, jakou máme my. A teď si můžeme říct, dobře, ta židle, aby stála, tak je tam zákon, norma, vyhláška, nějaký manuál, protože je tady 6200 obcí, často jsou to neuvolnění starostové, oni nemůžou si číst normu, protože oni tomu nebudou rozumět, oni potřebují manuál, jak to mají správně dělat. Ale nad těmi nohami musí být ještě nějaký kontrolní orgán, to znamená nějaký stavební úřad nebo hygienická stanice, protože potřebujeme ještě kontrolu toho zařízení. A tohle je ten závěr, který vzešel z toho brněnského workshopu a to nejdůležitější tam bylo, že musíme neškodit tím světlem, že nesmíme škodit. A Ministerstvo životního prostředí, kterému patří veliký dík za zorganizování této konference, toho workshopu, ale taky zároveň... Jo, to je hlukové znečištění. Ale světelné znečištění v noci vlastně zasahuje všechna ministerstva. Je to životní prostředí, je to zemědělství, je to kultura, protože se svítí na památkách, je to práce a sociálních věcí, protože my ještě nekvantifikujeme vlastně to, co ubírá těm našim zaměstnancům. Když se špatně vyspí, tak oni neodvedou dobrou práci, můžou dělat chyby. A všichni víme, jak to bude mít potom vliv a proto je tam i ministerstvo financí. A toto už je ta vyhláška
teda ta strategická práce Zdraví 2030, vyšlo to v roce 2020 a jsou tam 4 paragrafy, 4 odstavce o tom, jak se má světlo používat. Toto je práce z roku 2002, Timothy Brown, George Brainard, Christopher Kajochen, Miriam Minch, Manuel Spishan, prostě světoví lídři v oboru chronobiologie se shodli na tom, jak se má svítit a CIE to přebírá. A v tomto dokumentu je zároveň, protože ve Spojených státech už to umí kvantifikovat, tak tam se hovoří o 2,4 HDP změně jenom tím, když ti lidé budou dobře anebo, nebo špatně spát. My jenom potřebujeme to převést na ta čísla, protože nejde jenom o to, kolik toho světla vysvítíme, kolik elektrické energie spotřebujeme, ale jde také o to, kolik vytvoříme těch lumenů, kolik vytvoříme světla. A toto je z CIE, tady byla v Lux Europe, bylo to v září, poprvé taková veliká konference v Praze, kdy se tady sjeli lidé z celého světa a převzali se tam a v každé druhé přednášce byly tyto práce už obsaženy, to znamená i světelní technici, i ty tradiční už převezmou tu práci těch chronobiologů, protože je to velmi důležité, i veřejné mínění. Tohle to byla anketa někde na Novinkách, jestli by vám vadilo by vám, kdyby se v obci nebo městě, kde žijete v noci, méně svítilo. A 85%, to znamená 6,9, spíše ne a vůbec ne, nevadilo. Takže dohromady 85% populace by klidně svítilo méně v noci. A to není jenom energetickou krizí, to je tím, že vlastně zdroje světla jsou tak úsporné a tak mají tak vysokou efficiency, tu účinnost, že vlastně spotřeba ve vatech se snižuje, ale my svítíme víc, protože svícení je levné. A to musíme změnit. Toto je třeba fotografie z Národní třídy před svátkem 17. listopadu, kdy se zhasne veřejné osvětlení. Všimněte si, na té ulici není tma a přitom tam pozadí tady a tady jsou lampy veřejného osvětlení a ty jsou zhasnuté. Nesvítí veřejné osvětlení a stejně je vidět. Ve velkých městech bude vidět tady vzadu, no, ale v této části té ulice nebylo. To jsem fotil já, to je moje fotka. Já jsem tam byl, takže já vím, že v této části jsem se vůbec necítil nějak nebezpečně nebo že by mě někdo ohrožoval. Prostě tam je světla dost. Ve velkých městech vždycky bude světlo, protože když se zhaslo Brno, tak se snížilo vlastně ani ne o polovinu, se snížil jas, jenom proto, že vlastně se všechno veřejné osvětlení vyplo, ale zůstaly svítit soukromé domy, soukromé byty z oken. Takže to světelné znečištění nespůsobuje jenom veřejné osvětlení. Tato fotka je ze včerejška a je to Slovanský dům na náměstí Republiky, obecní dům, který správně zhasíná, protože vlastně památky po 22. hodině, Němci s tím přišli, Francouzi taky, že zhasínají po 22. hodině památky, ale památka je zhaslá, ale vedle svítí komerční budovy a za mnou je paládium, které svítí prostě jako kdyby se nechomelilo. A tohle to je z Mantovy, velmi významná historická památka, na kterou se taky svítí prostě úplně zbytečně moc. My nemusíme svítit tak silně na památky, protože ti lidé, kteří tam jedou v noci autem nebo jdou kolem, tak oni vědí, že tam ta památka je. A naopak trošku musíme těm památkám zachovat ten nádech toho tajemna. No a vracíme se zpátky k té židli. Takže aby stála, tak my potřebujeme 4 pilíře a ještě nakonec ten vršek, zastřešit to nějakým kontrolním orgánem. Takže jo, já moc děkuji. Přemýšlím ještě, co k tomu říct. Jednak ty Němci, tam je to ještě horší nebo teda lepší, protože Německo vládní vyhláškou od 1. září zakázalo osvětlování veřejných budov vůbec na půl roku, kromě slavnostních příležitostí. A reklama smí být jenom od 16 do tuším 22 hodin osvětlená a dál nesmí být. Je to v rámci úsporných opatření k energetické krizi, ale myslím si, že tady je ta příležitost i té energetické krize, jakým způsobem právě to využít i proto, abychom tady tak nesvítili, zvláště když dneska máme
různé ty osvětlení, LED osvětlení, která jsou moderní, která umíme tlumit, umíme měnit barvu a podobně, což pan Medzický je na to odborník, já vůbec ne. Možná ale ještě tady bych jenom doplnila, existují statistické odhady, náklady na nevyužité světlo, které je zbytečné v podstatě v Evropské unii, 140 miliard korun. Takže v přepočtu na obyvatele na Českou republiku to vychází zhruba 2 miliardy korun jako vyhozených de facto, úplně zbytečně. To světlo, který vůbec je škodlivý de facto. Takže by se jednak ušetřili peníze a ušetřilo lidský zdraví. Jenom bych zmínila to, jak tady padlo právo generací, no, příští generací na tmavou oblohu. Určitě je to důležitý, ale stejně si myslím tak, že je to opravdu jedna z ekosystémových služeb a je škoda, že o tom se takto málo mluví, že to opravdu ta střídání dne a noci, ta fotoperiodicita, chcete-li, že je jedna z velmi důležitých ekosystémových služeb, který potřebují všichni živočichové rostliny i lidé. A to možná je věc, která do budoucna by se měla daleko více otevřít a bádat v ní. Nicméně, teď je důležitý prostor na vaše komentáře, vaše dotazy, jak online, tak tady. Myslím si, že jsme končili vlastně tou normotvornou částí, která teďka je opravdu velice aktuální a tam vznikly určité, řekla bych skoro, nechci říct tenze přímo, ale vznikla tam minimálně z toho nálada, trošku bych řekla frustrace expertů, kteří se velmi dlouho věnují tomu světelnému znečištění. A my jsme tady několikrát tady padlo, v tom jsme všichni skálopevně přesvědčeni, že Ministerstvo pro životní prostředí opravdu v tomto udělalo a dělá obrovskou práci. Ale je tady připravená norma, a to není ministerstvo, to je komise, a to tady kolega bude vědět určitě líp, komise, která vytváří tu normu. A já to otvírám na schvál, protože to považuji za velmi důležitý, protože tam se to nastaví. A tam není úplně spokojenost, řekla, největší s tou kvalitou té normy. A jak tady kolega Suchan říkal, vlastně je to strašně jednoduchý pro všechny, je to strašně dobrý, když přestaneme svítit, ale podle té normotvorné činnosti to tak úplně nevypadá, že je to pro všechny tak strašně dobrý. A není tam úplná shoda a nevypadalo to, jako 7-hodinová debata na MŽP není úplně standardní a je vidět, že je tady co řešit. Můžeme-li tuhle otázku otevřít, jestli se ozvou kolegové, paní chronobioložka, paní docentka Bendová nebo kdokoliv, jestli můžete k tomu něco říct, v čem je vlastně tedy ten hlavní problém, ten neschody na tou tvorbu? Já to klidně začnu, protože spolu se Zdenou Bendovou jsme tady dva členové toho TNKčka, té komise, o které mluvíte. Ten problém je číslo jedna, je, že norma nesmí přikazovat. To, co tady říkal pan Fries, nemůže přikazovat, kdy se zasíná, kdy se rozsvěcí, to má dělat vyhláška, případně zákon nebo jeho prováděcí vyhláška. Já nevím, já jsem to nestudoval dopodrobna, ale tak je nám to předkládáno tajemníkem té komise z České agentury pro standardizaci a předsedou té komise. Takže máme velký problém v tom prosadit třeba časování a podobně, i když se nám to teda částečně daří. Ten druhý zásadní problém je to, že Česká agentura pro standardizaci má v pravidlech pro tvorbu české státní normy, že nařízení té normy nebo pravidla té normy musí být realizovatelná, musí být technicky realizovatelná. A teď jsme narazili na to, že pokud my, dejme tomu, že nás označím za environmentální členy, protože máme rozdílný názor proti těm, dejme tomu, světelným technikům, kteří tam zastupují zase, teda jsou tam zastoupeni zhruba půl na půl jsme, tak my říkáme, no to nevadí, dáme tam, a teď to teda zjednoduším a zrychlím, dáme do těchto míst 2200 kelvinů, protože potřebujeme omezit modrou nebo krátkovlnou složku spektra. A teď přijde odpověď, pozor, tady v tom
výrobci nemají plný sortiment, nevidíme tady technické listy, technickou dokumentaci, to nebude realizovatelné. A my, já to teď říkám záměrně tím příběhem, protože tak to opravdu probíhá, a my environmentalisté řekneme, ale on ten trh se přizpůsobí, když norma řekne, že by to mělo být takhle, výrobce každý velmi rád takovou věc vyrobí a konec konců Hynek Metřický mě může doplnit, jak je to relativně technicky snadné v té fabrice. Navíc máme tu jednu zkušenost a jeden trend, protože Ministerstvo životního prostředí díky dotačnímu titulu už od roku 2018, možná byl ten první, když tak mě paní ředitelka Pasková opraví, tak nasadilo trend snižování teploty chromatičnosti, to znamená z ostrého bílého světla nějakých 4000 Kelvinů, to o tom už dneska téměř nikdo nebaví, směrem dolů. A Česká republika je výjimečná v tom světovém trhu v tom, že ve 2700 Kelvinech, to znamená v té hodnotě teploty chromatičnosti, na kterou, nebo kterou bonifikuje ten dotační titul, tak je tady 90% výrobců s plným portfoliem. Čili je evidentní a máme tu zkušenost, že se ten trh přizpůsobí. Na druhou stranu já nemůžu změnit pravidla České agentury pro standardizaci. Takže je to takový pinkání tam a zpátky a mně je jasný, jak bych chtěl, aby norma vypadala, co by měla všecko nařídit nebo mít, ale norma bude kompromisem, ať se nám to líbí nebo nelíbí, protože my narážíme na nějaké mantinely formalismu. A řeknu poslední věc, nechám ostatní diskutovat. Normu lze revidovat, to znamená, když by se ukázalo, že by se najednou ty teploty chromatičnosti na trhu objevily, tak po dvou letech lze tu normu revidovat a zpřísnit. A teď je otázka, a dávám do diskuze opravdu úvahu, jestli je dobře, když norma vznikne jako kompromisní a nový stavební zákon, jestli taky jednou bude mít oporu v prováděcí vyhlášce, kterou dělá Ministerstvo pro místní rozvoj a ta bude mít zezávazněnu tuto normu nebo její části, nebo že norma nevznikne, protože my se taky můžeme jako environmentalisté rozhodnout, že pro nás je to za čáru a my tuto normu neschválíme a pak se hlasuje, prosím, je to technická norma, ale hlasuje se a vyhrává norma a bude přijata, pokud se pro ní vyjádří nadpoloviční většina hlasů nebo těch členů komise, nebo když nevznikne a ten stavební zákon bude pokračovat dál a světelné znečištění nebude rozřešit. Tak to je k úvaze a velmi stručně popsaná situace, ve které se nacházíme, byť na tom pracujeme už přes rok nebo skoro vlastně. Dobře, děkujeme. Já jenom doplním ten dotaz a předám kolegovi Holanovi. Samozřejmě to rozhodnutí, tady ten balanc, co byl řečen, je velmi důležitý z toho titulu vědět, jestli kdyby se přijal kompromis, nakolik ten kompromis je stvrzením špatného stavu, nebo jestli opravdu posunuje někam k lepšímu tu situaci. A to je hrozně důležité pro nás vědět. Takže jenom tohle doplňuji a posouvám dál. Já k tomu mám několik poznámek. Hynek mluvil o CIE, čili Commission International Déclarage, že se zlepšuje a že něco začíná chápat. Ale to je prosím jako společnost, nebo to je instituce, která je jako založena osvětlovacím průmyslem a dají osvětlovací biznis. Dokument, který ministerstvo připravilo pro ten workshop, přebírá takový způsob mluvení o světelném znečištění, jakože světlo není polutant, a jsou to nějaké ty dopady toho, že se svítí. Ne, znečištění je ten agent, který znečuje, a to má nějaké dopady. Jestliže se začne úplně nesmyslným přístupem, jakože jenom některé světlo znečištění, tenhle foton znečišťuje, protože ten tam byl potřeba, a ten druhý by tam už nemusel být, tak to už je znečištění. To takhle nejde počítat. Ten Brno appeal, ta výzva, uvádí větu, že není mezinárodně dohodnutá kvantifikace. No jistě, že jestliže nevíme, jestli světlo v noci venku přidané je znečištění, tak to nemůžeme kvantifikovat, protože někdo řekne, tu jsem potřeboval to světlo, to není znečištění. Jo,
Jo, to bylo moc užitečné. Tam jsou dokonce takové věci se objevují, jako že ano, to světlo na zem, to je tam potřeba, ale když se to od té zemi odrazí do nebe, tak to už je znečištění. No, tak svítíme na zem, proto abychom viděli. A samozřejmě, když tam zrovna nejde to přes tu naši hlavu, tak to jde nahoru. Tak to snad je samozřejmé. Čili ten přístup CIE a také Mezinárodní International Dark Association je příšerný. I tahle společnost je zcela pod vlivem osvětlovacího průmyslu. Musíme prostě svítit, budeme víc a víc. A samozřejmě trošku někde to můžete regulovat, ale v každém případě jako to svícení je v pořádku, to není znečišťování. Když to svítíme jenom tak, jak si myslíme, že je potřeba. A někdo si myslí, že potřeba víc. Tak to je základní problém. Čili jako napřed musí být světlo jasný, že to je polutant, že je měřitelný, světlo měřit dobře umíme, to umí ty technici měřit. To umí všichni, co s tím zabývají. I astronomé to umí, když to neumí vyjádřit a mluví o tom naprosto jako blázni úplně. Já jsem se to snažil změnit a moc se mi to nepodařilo. Ale napsal jsem k tomu nějaké texty česky a anglicky. No, tak to je to jedna věc. Čili vychází z toho, co dělají CIE a IDA nebo tak nějak, tak to znamená, že to je naprosto slepá cesta, která nemá žádného řešení, protože řekne, to se kvantifikovat nedá, protože to možná není ani znečištění, nebo to by prostě to vůbec nemáme o čem mluvit. Já jsem na to narazil víckrát. V roce 2007 jsem se snažil ovlivnit Energy Using Product nějakou směrnici Unie. Nepodařilo se mi to, protože se řeklo, no, to ta IDA to tak definuje, jakože to je suma efektu, no to nejde nějak měřit, my o tom vůbec nebudeme se zabývat tím. Ale ta vědecká definice, která existovala, Cinzano, Pianantoni a Fabio Chalechi už publikovali Atlas, nějaké jaké světlé nebe, to je dopočítané, jas nebe, jako luminance anglicky, a tam ta definice samozřejmě uvedená, je to světlo přidávané do venkovního prostředí. To je úplně jednoduché. Ještě jednu udělám odbočku. Já jsem kdysi napsal, to už je 2007 jsem to napsal, ten text, a potom 8-9 jsem to updateoval, jako s připomínkami všech světových expertů, kteří vůbec o to měli zájem, není jich tak moc zase, kteří tomu rozumí. A tam jsem ještě přidal, no, ve venkovním prostředí je znečištění každá věc, která mění ten přirozený stav. A to může být hluk, to může být teplo z elektráren, třeba když se chladí, jako tak víte, to se vypíná v létě tepelné elektrárny, spíš ty jaderné, protože jsou obrovské často, aby neohřívali moc řeku. Jo? To je normální úplně. A tak je to cokoliv, co mění venkovní prostředí, protože ten přirozený stav je správný. To jsem zase ještě neřekl. Eden, ta idea ráje, je ta příroda byla v pořádku a všechno nám poskytovala. My jsme ji pokazili. To ve všech mýtech tohle existuje. Čili přirozený stav je v pořádku. V noci samozřejmě přirozená noc s měsícem, s mrakama, se všima střídáníma. A takže tohle je potřeba uznat jako první věc. A ta druhá potom je, ještě často ty dokumenty zmiňují nějaké normy pro osvětlování silnic. To se vytváří, jako řekl ne Brusel, to vytváří Philips Asiteco, to vytváří osvětlovací firmy. A cílem je zesílit proti minulosti. A německá města moudrá už dávno říkala, prosím vás, tolik světla nám vždycky stačilo na té ulici. My tam nepotřebujeme dávat po nějaké blbé evropské normy. Jestliže někdo má problém, že tam nestačí světlo, tak si jistě to má uvažit, že by se zesílilo. Ale pokud se to světlo udělá slabší než v minulosti a bude méně oslňovat, bude rovnoměrnější, nebude svítit do očí, no tak to přece bude ještě mnohem lepší než dneska a bude to mnohem méně světla. To jsou triviální věci, které může rozumět každý, ale bohužel. Pokud evropskou normu osvětlovací silnic dělá jako průmysl, tak razí něco úplně jiného. Ta, o čem se mluví česká, ta norma, ta regulovat, mluví o nějakých environmentálních zónách. Takže tam, kde je čistá příroda, nikdo tam nebydlí, nikdo tam není, tam se má svítit slavonce, a tam, kde je nejvíc lidí v centrech měst, tam to může se svítit strašně silně. Vůbec se nedbá v těch E normách nějakých na to, že světlo může vadit i lidem. Ale my potřebujeme nejvíce, nejpřísněji regulovat tam, kde lidé bydlí a spí a kde žijí. Tam musí být přísná regulace. Tu a tam někde v nějakých průmyslových areálech, popravdě řečeno, to nemusí být tak strašně, pokud to nesvítí do širokého okolí. Ale tam, kde lidi bydlí, tam potřebujeme opravdu velice přísné limity pro světlo vždycky, ale zejména po té 8., 9., děti spí už třeba dřív, v 10. hodině, velmi přísné, a ty teda jako v tom pojetí CIE, že tam, kde je velký biznis, se musí hodně svít, ty jsou naprosto padne na hlavu, ty normy se nesmí používat, ty environmentální zóny. Viděli jsme příklad národní třídy, já znám příklad ulice Yonge Street, Toronto, nejdelší ulice na světě, je to 2,5 km, má začítá ulice Ontario, je to plné lidí, jezdí tam auto, není to psí zóna. Ale nejsou tam žádné lampy veřejného osvětlení, protože nejsou potřeba. A ty lidi jsou spokojení a ten biznis kvete. Čili jako pokud to lidi řídí, kteří nedělají osvětovací biznis, ale dělají ten, jako, aby v restauraci fungovaly obchody, tak tam žádné lampy nepotřebují, stačí málo světla. Tam jsou lidi rádi. Benátky jsou dobrý příklad taky. Plný lidí, jako minimální světla, naprosto, jo, tam, kde dali nové lampy, rutuťové, tam už nikdo nechodí.
že tam to je hnusný v noci. Jo? Tak jako příprava normy podle nějakých environmentálních zón, které navrhla CIE, je jako slepá cesta, nelze to takhle dělat. A pokud by se to takhle dělalo, tak se v těch zónách, kde by ty lidi musí ty limity dát ještě přísněji, než tam, kde nejsou. Já děkuji Jeníkovi. I see, Aleš, that you want to say something, but still I will give some floor to Hinek. Já k tomu jenom chci říct, doplnit jednu drobnou věc, že normy jsou normy, ale myslím si, že tady je dost velký úkol v tom to vysvětlit normálním lidem, jo? Protože jako nejhezčí je, když jsou baráky před Vánocem a svítí, já nevím, kolik za to ty lidi zaplatí, prostě ten barák svítí, teďka tady zrovna Manfred vyskočil e-mail, osvětlete Vánoce a podobně, jo? Takže prozářené Vánoce, takže... Jo, já ještě řeknu, jestliže někde jsou dominantní lampy veřejného osvětlení, tak to přidávat nějaká světilka kamkoliv je směšné. Kdyby se všechno vyplo veřejné osvětlení a zbylo jenom to ozdobné, tak to budou hezké Vánoce. Tak je to vlastně myšleno. A ten vánoční stromeček, to je prostě, že všechno zasnutý a jsou tam jenom ty malinký světýlka. A ještě říkám takový příklad někdy, jako, no to mají děti tak rádi, ten vánoční stromeček, jako my to necháme celý rok svítit. Tak to je to osvětlování těch památek. Kdyby se to osvětlo ve svátek, tak se lidi všimnou, že je svátek. Když se osvětluje pořád, tak je to stejně, jako byste vánoční strom nechali až do těch dalších Vánoc, že by furt svítil. A kromě toho samozřejmě, že všechno světlo v místnosti, až tam bude právě to svítit, protože to má být tak rádi. Malí se to hezčí to město, tak se musí vypnout světla, která svítí do očí. Jako popravě řečeno, ten problém, že lidi nevidí hvězdy, není, že světlé nebe. Ano, to je taky problém, ale že těžko najdou místo, kde by nic nesvítilo do očí. Takže tmavý dvoreček z toho něco uvidíte, ale na ulici neuvidíte nic. Protože tam máte lampy, které jsou milionkrát silnější než ty hvězdy. Možná uvidíte Venuši. Všimli jste někdo Jupiteru? To je taková ohromně jasná hvězda nad jihem teďka. Jak často to vídáte? No je to vidět, když člověk se dívá z hodného místa. A je to nejsilnější světlo po slunci a měsíci přírodní. Někdy je Venuše ještě silnější, teďka zrovna není. Ale jako musí člověk na to mít možnost to vidět. Čili nesmí svítit jiné světla do očí. My staří lidé musíme chodit po městě s šiltem. Jinak bychom nic neviděli. Musíme zablokovat všechno světlo, abychom viděli na zem, zejména když máme šedý základ, že? Tak to je taková klíčová věc. Je to bezpečnostní opatření, úplně klíčové. Jo, tak samozřejmě, já jsem mluvil o těch ložnicích a stíně v noci roletách. Lepší je to, toto si člověk ráno odhrne a má tam ráno. Doporučuji toto všem. Zejména, když je chladno, normálně teďka zimní teplota je 15 stupňů v interiéru, se netopí a bude to níž v zimě, abychom byli solidární, abychom nebyli jako blázni, nespotřebovali ruský plyn. Tak tohle to je dobré opatření, v tom není ani horko teď. Tak já se omlouvám Jiníku, ale máme poslední 5 minut. Tak 5 minut, jestli máme, tak to budu muset mluvit velmi rychle. Celé 20. století se tady snažíme udělat z noci den. My musíme znova nastavit ty pravidla, jaká byla miliony let zpátky. To znamená, že v noci byla tma a ve dne bylo světlo. My jsme se přestěhovali pod střechu, tam máme málo světla a venku svítíme moc. V České republice je 1,3 milionu svítidel a osvětlovací průmysl. Já jsem sice říkal, že CIE a IDA vytvářejí pěkné dokumenty, ale vlastně nikde v Evropě se nedá docílit toho, aby se ošetřilo to světelné znečištění. Na to neexistuje nikde žádný ani zákon, ani vyhláška. Prostě lidé nemají oporu nikde. Já každý den dostanu nejméně 2 nebo 3 fotografie z míst, kde se svítí, kde se vyměnilo veřejné osvětlení sodíkové, oranžové za bílé, letkové. Ti lidé si nemají kde stěžovat. My jsme na to vytvořili stránky, kde 3 advokátky dobrovolnice vytvořili stížnost univerzální, která nezabere ani 15 minut, jenom si tam vyplníte, co vám vadí a je to podle, nevím ani podle jakého zákona, ale vyštrachali někde nějakou díru v zákoně, aby se lidé mohli bránit, protože je to neuvěřitelné, co jsme udělali za posledních 20 let a co jsme udělali za posledních 50 let z nocí. My musíme vrátit do noci tmu, protože za posledních 27 let vyhynulo v Evropě 75% biomasy létajícího hmyzu, včetně opylovačů. Je na to moc hezká knížka Tichá země, se to jmenuje. Profesor Gulson to napsal a je to jeden z autorů, který tu práci dělal. Takže osvětlovací průmysl se nám tady snaží normami, které by chtěli, aby se byly závazné a aby se dodržovaly, nám chtějí říct, že
že světlo v noci vytváří bezpečnost, ale světlo v noci vytváří pouze pocit bezpečí a Němci mají z minulého roku práci, kdy spočítali, že stačí 0,6 až 0,9 luxu, to je 4x víc než měsíc v úplňku. A i takové světlo je vlastně nepřijatelné do přírody, protože takhle 365 dní v roce se nikdy nesvítilo. Měsíc byl signál jako semafor pro rozmnožování živočišné říše. I ženy měly menstruační cyklus delší než 28 dní. To, že se to takhle zkrátilo, tak je jenom proto, že se ve městech hodně svítí. My musíme vrátit zpátky do noci tmu, protože je to přirozené. A to, že jsem chválil CIE, a to je jenom, že oni to tam dají, ale potom to stejně neaplikují. Oni to tam jenom napíšou, aby byli krytí, aby se řeklo, jo, oni s tím něco dělají. Ale v té normě nové je tabulka 4, která je z CIE 150 a ty čísla jsou 40 let stará a to bylo z normy, která byla pro venkovní pracovní osvětlení. Takže musí se rozdělovat tma na večer a noc, to znamená stejně jako máme noční klid po 22. hodině, tak se musí v těch městech svítit i méně a ty nové technologie to dovolí. Budeme moct svítit méně, ale dá se přetřídit komunikace o 2 třídy, to znamená o 50%, ale jsou tam zádrhely, které se musí odstranit. A tak, co se děje posledních půl roku, tak já věřím, že dřív přijde nějaká norma z Evropy, kterou se stejně budeme muset řídit, takže za mě já hlasuju, ať radši žádná nevznikne, než tadle, která je připravená. Dobře, já děkuju. Děkujeme paní doktorce Bendové za účast. Omlouvá se, že utíká, protože má ještě, psala mě to, já jsem to zapomněl. Teď je ještě tady dotaz. Tam byla zmíněna ta rakouská norma, tuším, jste zmiňoval. Tak jestli jako, jaká je teda, nebo jestli z ní nelze čerpat, nebo jestli je taky jako špatná. Jako slabá, anebo taky jako v zajetí toho, aby se spíš svítilo. Já ještě jenom zopakuju, co tady padlo teda podstatného, že ten současný stav, ona ještě není ve finále samozřejmě, takže tady spíš se bavíme na nějaké trošku takové akademické debatě, ale ten současný stav té normy, jestli jsem dobře pochopila, je podle názoru minimálně některých expertů, jak tady prezentoval Hynek Metřický, ve stavu, kdy ty standardy a ty limity odpovídají, jsou vlastně 40 let staré, když to řeknu jednoduše, a tím by se stvrdil tady ten nežádoucí stav, jestli tomu dobře rozumím. Takže teď je otázka, nakolik je šance tu normu posunout do stavu, který by opravdu znamenal zlepšení. A jestli vlastně, protože ty normy vždycky jsou v tomto zajetí, jak bylo řečeno vlastně i kolegou Suchanem, formalismu. Ale to právě musí vytvořit ten tlak společnost, jak ta akademická, tak běžná. Proto jsem tlačila na vzdělávání, aby běžní lidi věděli, že prostě ta fotoperiodicita je pro ně opravdu strašně důležitá a že ji potřebují. A vědci by měli dávat svoje stanoviska k takovým normám, aby pomohli MŽP v takovým úsilí, který prostě je úžasný, mimořádný. Jo, neztratit tu šanci. To je asi ten hlavní message. Aleš Šubic ještě a Anička, jo? Takže maybe Aleš first, as the last word. Yeah, okay. I wanted to comment on two things. Dr. Suchan said before that the best way to prevent light pollution is not to install lighting at all. And we really have a problem, at least here in Slovenia. I believe that it's not much different elsewhere. There's practically no way at the moment to prevent lighting all roads in all villages. It's only a matter of time. So I think that we have to set some limits. And the other discussion, if you allow me, just quickly show a photo regarding the norms. Just a moment, this one here. So this is a location in our village. Here it was planned with a crossroad, not very big here. From this location here to the first small crossroad, it was planned to
install 11 luminaires according to extremely rational version of the project. And I think that what is going on with these norms, at least here in our country, is really scary. I will use quite tough words, which I sometimes use, but I think that I'm not mistaking. We are facing a unidimensional technicistic totalitarianism because no one is not even thinking anymore. They are just taking some tables without really thinking what suits to sun space. Here, the designer chose some lighting class for motorized traffic, which is very, very much for this case here. And then he put this into a computer program, and then he could not go out of this computer program before he got green tick. And he got the green tick after he installed 11 luminaires into this space, which is completely crazy. Sorry, just one more. So what we, sorry, I will not be able to show one another one. So instead of installing 11 or indeed 14 luminaires here, we voted for just orientational illumination, which is very far from what the norm requires. And the one thing which I think should we follow here is that technical norm, which can have extensive environmental and spatial negative impacts, should never be made obligatory. I could talk about norms a lot further, but we don't have time anymore, so that's it. I'm very sorry, but we are already out of time. So I will ask Anička Pasková as the last. Poprosím Aničku Páskovou, aby Paskovou, pardon, já se omlouvám, když tady mám obě dámy, tak vlastně zakončení dnešního z pohledu Ministerstva životního prostředí, právě protože má různé velmi dobré aktivity právě v tomhletom, tak prosím o poslední slovo. Já děkuji. Já bych ráda reagovala vlastně na to, co říkal pan Holán, na to, co říkal Hynek Medřický ohledně toho přirozeného stavu. Samozřejmě rádi bychom z pohledu životního prostředí zde měli ten přirozený stav, ale ten přirozený stav neexistuje. V tuto chvíli neexistuje v České republice. To, co se snažíme v tuto chvíli v rámci zadání pro tu technickou normu, která vzniká a měli jsme zde, nebo respektive máme zde dva členy, Pavla Suchana i paní docentku Bendovou, je snížit objem emisí světelných v rámci životního prostředí. Ta norma zatím není dokončená, tak jak Pavel Suchan říkal. Na druhou stranu já bych se ráda vyjádřila k tomu, co se stane, když norma nebude. Nestane se nic, stane se pouze to, že nadále vlastně nebudeme mít tento fenomén zohledněný v rámci stavebního práva a povolovacího řízení explicitně. To se stane. To, že by si environmentální skupina představovala vlastně optimálnější hodnoty z hlediska škodlivosti vůči životnímu prostředí, které bychom si představovali také, to samozřejmě víme. A na druhou stranu, pojďme se opravdu zamyslet nad tím, jestli chceme tu prodlevu. Tak jak zmiňoval pan Medřický, radši si počkáme na evropskou normu. Ano, většinou v České republice rádi čekáme na to, až to přijde z Evropské unie. A i vlastně částečně to i byla také motivace rozšířit tu problematiku na evropskou úroveň, pakliže bychom my zde v České republice nebyli schopni se dohodnout, protože víme, že v rámci národních států je to mnohdy problematické. Známe zkušenosti z Chorvatska, kde s kolegy jsme o tom hovořili celkem detailně například. A vlastně ta debata se replikuje i u nás. Tudíž za mě ráda bych tu normu viděla, že vznikne, nepřebírá tu zonaci CIE. Jsou zde stanoveny zóny světelného prostředí, které jsou staženy na vlastně ochranu životního prostředí. A pak,
řekli, že by zde měla být norma, která necílí primárně na ochranu životního prostředí a ekosystému, pak by zde v součástí debaty muselo být i ministerstvo zdravotnictví, které tady panem Frýzem je samozřejmě také zastoupené, ale v tuto chvíli to nejsou spojené nádoby. Tudíž ty environmentální zóny si prosím nepředstavujte, že je přibírá návrh normy jedna po jedné. Jsou to vlastně zóny, které by měly v rámci územního plánování následně tu ambici, aby opravdu tak, jak životní prostředí chrání jednotlivé habitaty, tak aby se zde explicitně pokryl i ten aspekt ochrany nočního prostředí, tudíž snížení světelné zátěže. Tak, tolik za mě. V tenhle ten moment mě nezbývá už nic jiného, čas nám uplynul, tak poděkovat všem panelistům, i těm, které mám tady v sále vedle sebe, i těm daleko, i těm blízko na internetu. A moc prosím všechny, pokud máte nějaké dostupné materiály, které by bylo vhodné sdílet, pošlete je buď to na můj mail jiridlouhy@gmail.com nebo info@stus.cz. Přidáme je na stránku se záznamem z této besedy a doufám, že nějakým způsobem třeba i tohleto pomůže dalším třeba obcím a podobně při vybírání osvětlení. A myslím, že jsme to probrali hrozně málo, já mám hrozně otázek, ale v nejlepším je čas ukončit. Takže ještě Martina chce poslední větu správně. Děkuji moc, taky jsem chtěla poděkovat všem, kdo se zúčastnil i online. Myslím si, že to bylo důležité. Myslím si, že je i možné kdokoliv, kdo byl připojen a kdo tady je, že se můžete obracet klidně i přímo na panelisty, protože většinou jsou dohledatelní na webu. Každý má svoji oblast, paní Vendová, chronobiologii a tak dále, takže to určitě doporučuji. Myslím si, že v tomto okamžiku opravdu to nejdůležitější je ta norma a přejme si, aby se opravdu posunula do polohy, kdy nebude legalizovat současný stav, který prostě v realitě by nic neposunul. A to si myslím, že to je to, co očekáváme a doufáme, že třeba i odborná komunita tomu přispěje. My jsme se z Akademie věd taky snažili nějakým způsobem to posunout a určitě se tomu budeme věnovat v Komisi pro životní prostředí nadále. A budeme se tomu věnovat teďka i v České komisi pro UNESCO. V listopadu k tomu bude teďka zasedání. A poslední věc jsem chtěla posunout právě až na UNESCO, protože tady padaly vlastně slova o tom, jak ta tmavá obloha je vlastně tím dědictvím lidstva a tak dále. A chtěla jsem říct, že v roce 2019 byl schválen Mezinárodní den světla. A já jsem tam tenkrát v podstatě jediná za Českou republiku si vynutila, aby tam dodali k těm oslavným polohám i to, že zároveň je bráno na vědomí, že má to světlo i nějaké negativní dopady na zdraví lidí a životní prostředí. A chci říct, poloha České republiky, když se schvalují nové mezinárodní dny nebo pozice, je taková, že už nechcem, protože je jich opravdu těch mezinárodních dnů už strašně moc. A teď končím, aby jsme končili nějakým možná žertem, možná berme to vážně, ale myslím, teď nevím, s kterými kolegy jsme se bavili o tom, že bychom navrhli mezinárodní noc tmy. Že mezinárodní noc ještě neexistuje a že by to bylo pěkné, kdyby se nám to podařilo prosadit. Nic to asi úplně nezmění, ale aspoň tak nějakým způsobem ten spirit by to posílilo. Takže ještě jednou děkujeme všem, kteří se zúčastnili a mějte krásné tmavé noci a světlé dny. Hezký večer. Nashledanou.